ti holka smáčel vlasy, smívá je tu růž. Podobojí její krásy, já neumím zpívat ani trochu. Tada. Čekaj, jak se to dělá? Vyskočíš. Ne, to jsem moc lustej. Prší. Dýšť. No. Hodně dýšťa. A protože prší, tak přemýšlím, jakou to má korelaci s deštěm, abych vám navázal tematicky. Za prvé, ahoj, já jsem Lukáš. Za druhé, prší, to asi víte. Prší dlouho, prší hodně, takže ano, extrémně aktuální téma. A stálo to v Brně někde u vody, jakoby u toku, jo, a ten to vlastnil, což byl náš Janek. No, tak řekl, hele, zlikviduj to, ať do toho nenaprší, ať to neuteče voda. Ano, co jsem to řekl? Skoro. Respektive ano, Janek byl předchozí majitel tohoto vozu, teď je to moje. Janek řekl, zlikviduj to, protože je to nefunkční, nic se to nechce opravovat. Nebudeme šimrat jeho ego a říkat, že prostě jeho domena jsou jenom italské vozy. Nebudeme to dělat. A koupil si místo toho jako pracovní auto na drsnou špinavou práci. Místo tohohle, co měl od nějakého jiného mechanika, tak si koupil Fiat Doblo. A tohle polonepojízdný, respektive toho času nepojízdný, polomrtvý se rozhodl zlikvidovat. Likvidace vozidla Morava Dobrý den zavolal na správné místo a říká, hele, jestli se chceš trápit. No, přátelé, kamarádi, to je Peugeot Partner. Respektive můžeme říkat, že to je Kangoo, protože můj malej se naučil říkat Kangoo těsně před tím, než já jsem ho dal pryč. A pak jsem na Instagramu, a to vy víte, co je tady za kamerou, tam, kde stojí kamera, tam je velká díra za váma, za kamerou. Z Instagramu to víte, storíček. Tak když jsem dělal tuto díru, tak jsem skoro, že jsou chytré a pracovní auto dávám pryč a místo toho jsem prostě jezdil s vozekem za SUVčkem a tak. No. A tak Janek to jako spojil a řekl, na, zlikviduj to, anebo, OK, long story short, já vás všechny budu potřebovat. Vy jste totiž internet. A internet je co? Neuvěřitelná studnice rad, moudr a hlavně zaručených pravd. Jo. Já, toto, Čechische Golden Hande, já jsem Lukáš. Mám sice ruky levý obě. Kdyby se dalo soutěžit v tom, kdo má víc levý ruky, tak já bych vyhrál. Ale taky znám Frantu Tiffany Langa z olomouckého autoservisu Dopo. Které říkal, že pokud se člověk naučí servisovat Renaulty, tak už pak zvládne všecko. A protože já jsem tady téma Čechische Golden Hande udělal rozvody na Renaultu Kangoo, vyměnil jsem turbo, zdravými reflexami, s kódem cestuju klasikou sleva 7% na fakticky celý nákup, jo, popisku link, jo, flexami, dobrý den. Vyměnil jsem turbo na Kangoo, pak jsme ho za pomocí pana Kvapila znezbedovali trochu a já jsem ho potom umístil. Takže bych teoreticky měl i tohle oživit. Přátelé, to je 1.4i 55 kW kormotoru. Never ending story. Ale stejně přesto, to předchozímu, před Jankem majitelovi byl to mechanik, nebudem ho jmenovat, tak ten s tím nějakou dobu jezdil a fouklo mu tam těsnění pod hlavou. No a místo toho, aby vyměnil těsnění pod hlavou, se rozložil, že mění motor. Chytrý, jednoduchý. Je to chytrý, protože u toho měníte spojku a děláte takové další chytré věci. No a ten nový motor, jakoby použitý z jiného auta, se rozhod zrozvodovat. A nasval bych ho tam s novým olejem rozvodama, aby to prostě bylo. Jo. Ale té doby to nejede. Jakože jede, ale ne. A občas to stříjí do výfuku a tak. No a tento mechanik se kdysi spojil s Jankem,
A říká, hele, pojďme to diagnostikovat a řešit. A ten mechanik zkusil rozvodama o zub na stranu A, pak rozvodama o zub na stranu B a co já vím, co všechno. Dokonce, to prej, to jsou jeho slova, dokonce to prej měl řešit i s Vaculdou nějak. Jak se kámoši nějak, že jo? No ale nic. Vaculda ne Vaculda, ta věc furt nejede. Respektive nejede vůbec dobře. No a pak tento mechanik to vzal a dal to Jankovi, aby s tím jezdil špinavou práci, protože on se to jako hejbe a transportní kapacita tam jako je. Tak Janek s tím vyvážel čurbe z udílny nebo co já vím a do humu šel to vozítko jako, no uvidíte za chvilku. No a teď nadešla chvíle, kdy se toho rozhodl chytře zbavit, proč by se s tím drbal, když je italský auta, francouzský auta, nevím, jak to funguje tam v tom světě. V každém případě koupil si doblo a tohle chtěl vyhodit. A protože já znám toho Frantu, ten říkal, že kdo spraví Renault, spraví všecko. A Janek říká, tak udělal cirkus. No tak, přátelé, kamarádi, vás všechny, celé můj internet teďka použiju k tomu, abychom v následujících dílech této Peugeotí série opravili Peugeot Partner. Jo, tady těma rukama. Těšíte se? Já trochu nevím, ale bude to psina. Takže, já si vás takhle očroubuju. Musím vás sebou, abyste to viděli, jo? Tak, interiér. A za to prý údajně může Janek, říkal ten předchozí pan mechanik. Tak to je teda jako humus prvotřídní. To je jako fujky. Začneme teda tím pohledem ještě na to nejdůležitší. A to je, prosím, tady ten znetvořené nebožák. KFV, říkám, je to dobře, 1,455 kW. Tady je teoretický něco, co nám nepomáhá. A tady, katalyzátor, tahlek, tam, tak ten z toho prej ten chlapík vyhrabal z nějakého důvodu. Takže máme podivně průchozí výfuk, což těžko říct, jak se s tím pere tady elektronka. A saje to bohvěčo. Ale to by teoreticky nemělo mít dopad. Pak jsou tady nějaký konektory, buhví kam, buhví kde, nějaký odpor nebo co. Toto je lankoplyn, by řekl toto květo, ale lankoplyn elektronka stejně, takže No a já jsem začal tím, že jsme to teda naložili, dovezl jsem si to, naformátovali jsme baterku, ta je teda nově živá, natankoval jsem toho plnou nádrž benzínu, abych zjistil, co pavá to žere, protože to prej žere hrozně. Tak jsem to tady nakrmil. Mimochodem, všimli jste si, že ono to má okna. Jo, a je to pětimístný. Vlastně, mimochodem toto je sedačka. Dvě místa a jedno místo, ta patří jakože sem. Tohle má teda jenom jedny šoupačky. Jo, tady jsou dveře. Jedny šoupačky. Ty šoupačky nejsou. A má to otevírat co aspoň. A tady v kufře, to když je krásná věc, tak jednak jsou teda sedačky. A pak já jsem si teda už našel 16-palcový pežoťácký kola, který na to samozřejmě jako děsně potřebuju. Akorát, že tady s tím rozměrem pneumatik to úplně nepůjde, takže to budeme řešit mimochodem, jo, velmi zánovní Tomcaty. Kdyby někdo potřeboval 205-55-16, dělám si s tom video inzerát. A když už byl Janek v tom, že odevzdává věci, řekl, na, ty máš svářečku. No, takže já sice nevím, co s tím budu dělat, ale mám svářečku, tak si určitě v nějakém internetu, v nějaký nadcházejícím dílu ukážem, že jsem něco svařil, což bude taky super zábava. No a teď se jdem teda podívat na to, co se to děje nebo neděje. Přátelé, kamarádi, tak, klíč mám, hezký je, že on udělá, jo, odemíká, zamíká, jeden ten napsaný Citroen, jo, ale to asi nevadí, no a ono to, jo, nádrž plná, tak, ono to jakože jede, a airbag, prý svítí proto, že pan předchozí pan předchozí mechanik povídal, že nějak při tom těsní pod hlavou nebo co, tak museli měnit radiátor topení tam někde kdesi hluboko a když sundávali palubku,
kdyby se do toho probojovali, tak by je takový, nevím, a asi urovali airbagové krožek, takže já potřebuji airbagové krožek na tyto vozy, kdybyste někdo měli. Tady ty, no, dvírca. No nicméně, proč já se tomu chci věnovat vlastně mimochodem? Protože to je podobný příběh jako Kangoo, co se konfigurace týče. Tady zrcátko manuální, ovšem to druhý, protože Peugeot je elektrický. Ty jsou, jo, jedno okno, okno druhý. Tady je magický tlačítko zima, který svítí, ale nevím, jestli to něco dělá, to musíme zjistit. Převodových stupňů 5, řízení posilovač a tak. No. No a já jsem už teda započal tuto tvorbu, lépe řečeno to přijelo, svítil tam vrtulník. Byly tam tyto chyby, některé jsou logicky vzhledem k tomu výparku, vypárání toho kusu vejfuku. A některé jsou méně logický, tak ty se nám povedlo vymazat, takže ono už to, jo, vlastně startuje, běží, jede. Nicméně, chová se to tak, že když zrychlujete, tak se neděje nic do nějakých 3,5 tisíce otáček. Pak se to začne trochu sbírat a tam to občas do toho výfuku trochu střílí a prostě to takový, jak kdybyste měli 20 koní místo 55 kW. A to mě teď přivádí k teorii, respektive... Moje teorie je, přátelé kamarádi, že to je, že to má špatně nastavený rozvody. Takže to by vysvětlovalo vlastně všechny ty projevy. Protože toto je zapalovací modul, tam jsou vlastně cívky ke každému válcu a je to jeden zalitej monocelek. To neděláme plechu, nemisfajruje to, a nevíte, co je to chybí. Nejsou vtikovače. Ty teda chybu vypsali, ale ta se smazala a problém není. Tady to vypadá všechno pozapojovaný a nic teďka nepíše chybu. Nic. Ani nic. Takže já musím teďka získat někde opravdu pořádnou, buď pořádnou diagnostiku a zkusit diagnostikou se dopočítat nějaký hodnot, kdy to čte, kdy to snímá, to čení, kliky, kdy to na to konto pálí a tak. To je tam, že snímač otáček bychom měli někde vidět na převodovce. A nebo to jako správný teoretik udělám, takže si koupím areťáky a rozeberu to, zaaretuju kliku a zaaretuju vačko a podívám se, jestli to vůbec je zaaretovatelný proti sobě. Pokud ne, tak máme vítěze. Pokud jo, tak to bude super sranda. Teorie, co já jsem tomu dostal, je totiž ta, že tyhle ty motory, přestože se Peugeot 206 a 206 Plus a Partner a v Citroenkách to jezdilo prostě celým PSAčku, že logicky, tak teorie, co jsem tomu dostal, by mohla být ta, že tam je jiný setrvák pro tuto převodovku, díky tomu, že to blbě snímá vlastně snímač, jo, natočení klikovky, který snímá setrvák, jak se to točí, je to třeba jakoby pod jiným úhlem nebo prostě něco a díky tomu, že to má rozčasovaný styky, respektive, že to prostě pálí buď jiskra nebo palivo nebo obojí jinak, než by mělo vzhledem tomu, jak je to zešroubované. Takže nejdřív moje otázka, vy, přátelé, kamarádi, pežoťáci, je teorie se setrvákem relevantní? A já to možná zkusím nějak porovnat podle VIN kódu s nějakou Durandum 206, s tímhle tím, jestli setrváky jsou stejný, co jsou stejný snímače otáček. No a to bych mohl zvládnout jako teorii předtím, než se do toho budu hrabat a pak se do toho budem hrabat. Natáčím vám to teďka záměrně tady, co je takhle hezký na větru dešťů, protože ta moje super skromná mikrodílnička se vyrábí, furt ještě. Sledujte na Instagramu, brzo bude další progres. Takže tady zmokám, ale pak už doufám, že moc zmokat nebudu. Tak děkuju za pozornost, za to, u tohohle super rychlého podivného videa, který nemá úplně vazbu na svět cestuji klasikou, má vazbu na moje levý haxny a na to, že já se chci učit, dělat, opravovat, zachraňovat, resuscitovat a učím se to na věcech, které byly odpadem, respektive tohle mělo být zmačkaný v lese, tak já se podobně jako to bylo, že s Kangem, jako s Priusem a tak dál, s tou jedničkou třeba i s tou dvojkou vlastně ve finále. Prostě pojďme, tohle je takový, nechci použít slovo odpad, vy mi to pak budete předhazovat, ale prostě ano,
pojďme z odpadu udělat výhodu a výhodou je to, že se na ní můžu já něco naučit a vy mi u toho můžete dobře radit. Takže děkuju za všechny dobré rady, nápady, postřehy a tak. A já se jdu konečně schovat, protože už je mě fakt zima. Mějte se hezky a pokud to aspoň trochu je, tak necestujte něčím takovým, ale obstarejte si pořádnou klasiku. Darec!